tady opět Mlza.cz, já vás vítám u dalšího videa. V dnešním videu to bude opět kvíz na stránce Kopačák a bude to kvíz nejlepší hráči Ligy mistrů, nebo nějak tak se to jmenuje. Dokážete vyjmenovat nejlepší hráče ve finále Ligy mistrů, takže na to se dneska podíváme. Jen tak na úvod bych vám chtěl popřát vše nejlepší do nového roku a my už se můžeme rovnou vrhnout na ten. Dnešní kvíz se teda jmenuje Dokážete vyjmenovat nejlepší hráče ve finále Ligy mistrů. Já vám teď tady přečtu ten úvod. UEFA každoročně uděluje ocenění muž zápasu finále Ligy mistrů, a to na základě hlasování skupiny hráčů a manažerů. A právě toto ocenění se stalo námětem dnešního kvízu. V něm se podíváme na 20 posledních finále nejprestižnější evropské fotbalové soutěže a jejich nejlepší hráče. Jak dobře si pamatujete na finále Ligy mistrů od roku 2001 a dokážete tedy vyjmenovat všechny nejlepší hráče finále Ligy mistrů, po spuštění kvízu uvidíte v levém sloupci rok a klub, ve kterém daný rok hrál nejlepší hráč v finále. Můžete samozřejmě využít i nápovědu, která zobrazí národnost hráče. Nezapomeňte nám po skončení kvízu napsat, kolik bodů jste dokázali získat. Můžeme se teda rovnou na to vrhnout a tady dole dáme spustit kvíz. Je tam teda 20 hráčů a my jdeme na to. Takže první bude určitě Koman, protože samozřejmě Bayern ovládl poslední finále Ligy mistrů. 2019 Liverpool. Tak, vím, že tam úřadoval Origi, ale myslím, že Van Dijk vyzkoušíme. Ano, Van Dijk. Virgil van Dijk je ten druhý. Real Madrid. Tyjo, kdo tam byl 2018? Bale asi. Bale? Byl to Bale? Byl to Gareth Bale. Real Madrid 2017. To tam už ještě byl Ronaldo, tak vyzkoušíme Ronalda. Ano, skočil nám tam. Nevím sice kde. Ano, byl tady Cristiano Ronaldo. Další Real Madrid. Tak, kdo to může být teďka? Benzema? Ne, tak Benzema to očividně nebude. Kdo to může být dál? Ramos třeba vyzkoušíme. Byl to Ramos? Tak byl to opravdu Sergio Ramos. Tak to bych teda opravdu nečekal. Jinak já jsem se narodil až po roce 2001, takže pokud nebudu znát ty úplně nejstarší, tak mi to snad prominete. Teď tam byla Barcelona, takže Xavi. Jo? 2015. Byl to Xavi? Ne, tak to nebyl Xavi. Xavi ho máme až tady dále, ale hodilo ho nám tam, takže jsem spokojený. Takže Iniesta. Byl to asi Iniesta, tak zkusíme i Messiho. Ano, Messi tam je taky. Do roku 2009 ne. 2011 byl Messi a tady to byl Iniesta, ano. 2014 Real Madrid. To je těžké. Já nevím. 2014, kdo tam mohl hrát z Realu? No, tak budu spoléhat na to, že to byl útočník, no. To bude sranda. Dobře, jdeme tipovat. Hierro. Není. Kdo tam může být dále? Dobré, tak toho přeskočíme teď. Nechci se tady s tím zdržovat. Bayern 2013. Mohl by to být Robben? Tak byl to Arjen. Výborně. Hodil ho na tady. Jo, skvěle. Tak. Chelsea 2012. John Terry? Ne, tak tady to očividně nebyl. Čech taky ne. Tak Lampard. Lampard to taky nebyl, mám ho dobře napsaného? Mám ho dobře napsaného, Frank Lampard. A nebyl to teda. Tak tohle to bude zajímavé. Tu mám L.
Dobře, tak tady ty přeskočíme. Tady už teda máme všechno. Je to tak? Tak, kdo to může být tady? Inter Milan. Jo. No to asi nebude on, ale mohl by to být jeden z těch starších. Inzaghi. Je to Inzaghi. Nebo on nebyl v Interu, to je ACčko, 26? 27, aha. Tak. Porto jsem tam viděl, tak to bude asi Deco. Nikdo jiný mě nenapadá. Deco. Je to Deco. Výborně. Deco. Real Madrid 2-2. To bude asi... Jo, to bude Zinedine Zidane. Zidane? Je to tak. Výborně, výborně. Zidane nám tady naskočil. Co mám 2003? Maldini? Maldini? Byl to Paolo Maldini. A teď Bayern 2001. Teď to bude jedna asi nejtěžších, ale 4 minuty máme. Rozhodně to zatím zdávat nebudu. Real Madrid 2014. Nevím, dáme si na povědu. Nebo ještě ten Bayern? Kahn by to mohl být. Oliver Kahn. Doufám, že to bude stačit, když to napíšu. Kahn. Jak on se píše. Jo, to vzalo? Nevzalo. Tak. Teď nevím, jestli tam je, nebo jestli jsem ho špatně napsal. Kahn? Ne. To asi nebude. A nebo ho neumím napsat, no. Tak zkusíme na povědu. Máme 13:20. Nevím, jestli to je úplně dobré, ale budu doufat, že jo. Co se stalo? Dobré, můžeme pokračovat. Argentina, Real Madrid. Ty krásu, já vůbec nevím. Argentina, Real Madrid. Vůbec netuším. Jo, Di Maria. Di Maria. Angel Di Maria. Di Maria. No samozřejmě. Di Maria. Ježiš, Drogba. Drogba. Na Drogbu bych zapomněl. Drogba. Tak toho jsem špatně napsal, protože nikdo jiný tak není. D, R, O, G, B, A. No samozřejmě, že to je Dier Drogba, jak se jmenuje? Ano. Liverpool, Anglie, Gerrard. Samozřejmě. Gerrard. Tyjo, já asi špatně jsem ji napsal. Gerrard. Nebo to fakt není Gerrard. Tak nevím, jestli jsem to teď špatně napsal, nebo to opravdu není. Špatně musím přemýšlet dál. Manchester United, Nizozemsko. Kdo to může být? No. Tak nevím, zkusím třeba... Ne, tak tento očividně není. Van Basten. Tak už typuju, jo, vůbec nevím, jestli tam vůbec hrál, myslím si spíš, že ne. No, tak to není dobré. Barcelona, Kamerun, Eto. Eto. Samuel Eto. No, výborně. Liverpool, nevím. To bude ten Kahn, ale já vůbec nevím, jak se píše.
Nevím. Vůbec netuším. Inter Milan. Argentina. Netuším. Asi to vzdám, už si nevzpomenu. Klikám na vzdát. Výsledek 73%, průměrný výsledek 67,54%. No. Jako můžu asi být spokojený, no. Kolikže to mám? 78? No tak to jsem asi mezi druhou nejpočetnější skupinou lidí. Aha, 73. Ne, tak dobře, tak nejsem mezi tou druhou nejpočetnější, ale až tou čtvrtou. Ale dobré, já jsem spokojený. Tak teď mě zajímají ty strany. Edwin van der Sar, aha. No, měli to, no, dobře. Já jsem tam nenapsal 2 R. Gerard. Kahn se píše, Kahn. Dobře. Tak bohužel to nevyšlo. Takže tohle bude pro dnešní video všechno. Jestli se vám video líbilo, budu určitě rád, pokud zanecháte like, dostanový popřípadě i odběr. Tento kvíz teda dopadl, dá se říct, že dobře. Určitě si ho vyzkoušejte, budete ho mít v popisku videa. A já se s vámi pro dnešek loučím, mějte se a čau!